Problém dneška není jen hospodářský a politický, nýbrž i mravní. Stát nemůže fungovat na lži a to se dnes bohužel děje. Ať jsou důvody třeba i dobře myšlené, nelze jeden druhému si lhát. Nevidím problému, který by naši politici nemohli vyřešit společně. Proto jsem si pro vás se svými kolegy připravil návrhy, které ve společné shodě vyřeší problémy dneška. První návrh je důchodová reforma podle hesla Národ sobě. Princip je jednoduchý. Stejným dílem by se vybrali peníze od státu, podniků a občanů do nově vytvořeného společného národního fondu. Státní fond by tyto peníze investoval například do českých podniků, jako je ČEZ. Dividenda by šla přímo do výplat starobních důchodů. Představte si, kdyby již dnes tento fond existoval a vlastnil by již ČEZ. Do starobního důchodu by přišlo 54 miliard. Pokud s návrhem souhlasíš, pošli ho poslancům. Text najdeš na facebookové stránce AI Česko. Najdeš tam i e-mailové adresy poslanců. Stačí skopírovat a poslat jim ho.